Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a dneska si tu zahrajeme opět PUBG a budeme hrát mapu Miramar, klasika solo a byl tady nový update a přidali tady jiný to, tohleto je pohled z první osoby a tohleto ze třetí, asi. No a my budeme hrát ze třetí, protože takhle se mi to hraje líp. No a mluvám se, že jsem dlouho nenatáčel, protože, no jak to jenom říct, no já jsem byl na dovolený a pak jsem byl ještě na horách hned, no takže se fakt omlouvám, nebyla tam Wi-Fi, no tak jdeme hrát. Jo a tahle ta mapa už je tam docela dlouho. Ale je docela dobrá, protože jsou tady dobrý ukrývky. Jo, a je tady nová, jsou tady nový zbraně. A jednou jsem našel taková malá zelená pistolka. A ještě jsem ji netestoval, ale dělá to strašný rámus. Tak si to dáme trochu na hlas. A všechno slyšíme. Dáme někdo úplat. Takhle rychle. Jump. Tak ok, už jsme v letadle. Tak já se na chvíli vypnu. No a... kam asi budeme padat? Tak třeba do toho pedaco. Nevím, jak se to vyslovuje. Jo, tak to by šlo, no pak půjdem do La Bandita, jak v Clash Royale Bandita. Jo, mimochodem už mám všechny legendy, mám nový deck, tak si s ním můžem pak zahrát nějaký battle. Musíme se dostat do 11. Trošku jsem hrál, už mám 3740 něco, ale hrajeme PUBG, nebudem se o tom bavit. Už jsme za chvíli tam. Taký malý. Tak jdeme. Tak. Jo a určitě tady, když najdeme nějaký barák, tak určitě tady bude nějaký scope. Doufám teda, nevím to na 100%. Ok, nevím, vím to na 0%, co znamená, že to nevím vůbec. Takže jako, ty vole, kde jsem to přistal? Ne! No teďka jsme se tak trochu přizabili. Ale Uzi. To je dobrá zbraň, ale jo, tak tady v tom paneláku nebo prostě tady něco musíme najít. Nějaký ten scope, aspoň osmičkovej. Tak jo, ještě to tady musíme tak... Čekej, viděli jste toho týpka, jak jsem padal? Doufám, že nešel k nám. O, trikovej baťoch. To je jako zatím je OK. Jdeme už asi na... Ty vole. Viděli jste ho? Po tobě hned první kill takhle na začátku, jo. Měl brokovku. Už si klidně vemu. No a jdeme teda nahoru. Wow. Ty bohle, to jsem fakt nečekal. Ale jakož ten mě mohl zabít o brokovnici. Kdyby se na rychlovku otočil, počkej, nebo scope. Ne, ten vlastně nemůžu brát. Taky je to na ten naprd. Tak aspoň jsme něco našli. Yes, jo, flash hider. Ale to mi ganci vezmu na 100%. Jo, to taky vezmu. Molotov tady budu házet. Aha. No, tak to nebyl zrovna moc dobrý začátek. Popravdě, 96. jsme byli jeden kill, jo. Fakt. Jo, jsem dobrý, já vím. Já vím, že jsem dobrý, nemusíte mi to říkat. Ne vůbec.
Okay, tak jdeme dát další, protože tohleto jsme fakt spackali. Nebo jak se to říká. No. Aha, zase tohle. Tak já to zatím pauznu a uvidíme se, až budeme v letadle. Čau. No, už jsme teda v letadle, takže budeme padat někam třeba do toho water. Tady je nějaká poušť, půjdeme k vodě. Ok, voda je tady úplně všude kolem nás, protože jsme asi na ostrově. A no, víte co? Tak já teďka budu padat do La Bendita. Ne, jsem. Jo, jsem s kým dělal, ani jsem tam nemusel dávat. Tak jo, každopádně já půjdu asi blíž k té hoře, aby jsem se tam mohl vylíst, ale musím mít nějaký scope. Na 100%, aspoň čtyřkovej, protože dvojkovej je taky dobrý, ale není nejlepší. Čekat, se vypne. Jo, dobrý. Takže už si to můžeme dát vlastně na hlas. Já jsem to měl vypnutý. Dáme sem, no. Hele, hned dobrý věc. Jo, brokovka, dobrá. Ok, nepotřebuju dvě brokovky, ale když už to tady je, tak to beru. To jsou dva týpci, oni asi týmujou, ne? Ok, tak takhle jsem je akorát přilákal. Mám nějakou zbraň. Tak už šanci. Co tady děláte takhle bez zbraně? Bez zbraně. Špůdě! Ran? Ne, kecám. Měl tuhle tu pistolku, jo. On ho nedal, spěl bez zbraně. Dělej, přebíj se. OK, crossbow si určitě nebudeme brát. Myslím si, že to už nám do brokovky bude stačit. Kam šel ten týpek? Jsem šel, jo. Někam zdrhnulo. Málo místa na to prdím, no. Tak jako. Ok, jdeme si zaskákat tak trochu parkour. Možná já to v realitě neumím, ale tady mi to vždycky jde. Pojď. Jo. Jsem nejlepší parkourista. Ne, kecám. Nejlepší parkourista, který ho znám, je asi tady. Tak jo, nebudeme mluvit o youtuberech, budeme mluvit o PUBG. Skoro, že tady není takovej keřík, že si na sobě můžeš dát jako ve Fortniteu. No škoda, až bude Fortnite na mobilu, tak já si ho možná stáhnu a natočíme nějaký video. Někdy v půlce prázdný to bude, ukáž, je to tady posunem. Ok, tak tohle je ten špatný scope. Tady jsem fakt nechtěl. Jdeme to panáčka tady. Ej, my tleskáme. Dobrý kill, nejlepší na světě. Ok, kámo, jestli se sem nechceš kámošit, tak se spolu nebudeme kámošit. Já jsem ti chtěl zamávat, jo? Takhle. Jo, jenže to by trvalo moc času a ty bys mě už zastřelil.
Takže kámo, ta brokovka je jako zatím docela dobrá. Wow, maska. Mám si brát toho Vektora. Ne, když minigana je taková trošku sniper, to myslím. OK, kámo, tamhle týpek. Jsem ten svůj scope pitomej. Ale proč si leháš? Tady se nespí. Tady je válka, tady se nespí, kámo. OK, už máme 4 killy. Mne je nás 94. Takže já jsem dal 4 killy. A někdo jiný dal 2. Jo, nějakou silver masku, to nechci. Já jsem dal zatím, OK. Já jsem dal zatím skoro všechny killy. Tady z té hry. Zatím, ne, tak už ne. Tam má nějaký auto. Auto, jo, kam, auto. To asi byl ten kill, jak někoho přejel. On jestli tam bude bedníčka. Potřebujeme auto, jo, potřebujeme. Ale ne rozbitý. Teď je na 100% rozbitý. Ne? Není, jú. OK, kámo, prdím na tom ty auta, jo. Na 100% jsou stejně rozbitý. Jo, vidíte, to jsou rozbitý. Jo. Nejde prostě na to. No, já teďka jedu za tím dítkem, jo. Takže tady ho asi týpek zabil. Aha. To je mi tak trochu k ničemu, abych se přiznal. Co nejdřív kam jedeme? Co jedeme někam? Takhle. Ne! To jsem zabil. Jdeme tady těma tou největší prdelí, světa. Pardon, je to zprostý slovo. Takže tohleto video bude mít aspoň půl hočky. Ne, 20 minut. Ne, já nevím. Podle toho musíme si dát aspoň 3 minuty. Tak si to tady fakt říká. Ale víte, já bych se mohl bedlet tady. Nebo ne. Ne, tak ne. Ale já to tady budu kempit. Já už uslyším nějaký letadlo, tak za ním jdem. Nebo víš co, počkej. Teďka, kdyby jsem přišel nějaký kontakt a chtěl by si to vzít, ono by to nejezdí. Zrovna slyším letadlo, když jsem rozbil gumy. Wow. Tak mu to padá tam. Zrovna, když se střílím to letadlo. Asi nic. OK, já myslím, že mi z toho spadne nějaký extra... Stůj! Dammit! Pojď. Tenhle ten scope je fakt na hovno, abych vám řekl. Zase, nechci být prostý, jo? Thank you.
to bylo, to jsou jak nějaký petardy. Já jsem viděl něčí hlavu. Dobře, já už mám 6 kilů. To bylo, já jsem dobrý. Já padím na nějaký airdrop. Asi tady prostě chci vzít nějaký number. Letadlo. Letadlo. Haló. Tak se ještě vole. Aha. Oni byli takhle blízko vedle sebe a to se nezabili. Náboje. Kámo, ještě lepší gas mask. Kdo je tady nejlepší? Samozřejmě, že já. Dáme si energy drink. 8 kilů, wow. Nejsem zas tak hrozný. To je, jak to, že když natáčím, tak mi to jde. Já budu natáčet víckrát. Svý brokovky se nezdám. Jo, 8 kilů už. Osmičkový skoup, na to jsem tady čekal. Celou dobu. To. Bum. Yes, osmičkový skoup. Dupalička, aby mě tady nesnajpal. Tak první hra byla úplně pitomá, no teďka jako už jsem se rozjel. Ne, palma. Kdo jdu asi do graveyardu. Kde je Vyjad? Kde to v Clash Royale? Proč o tom vůbec mluvíme? Ta Clash Royale je taky dobrá karta, jo. Ale já potřebuji víc nabít do té minigany. To si dám ještě jeden energy drink. Já bych dobrý. Energy drink, já nebyl vypitej. Energy. To slovo energy, tomu dodává chuť. Protože kdyby to bylo jenom drink, tak bych si řekl, jež to je nějaký pití, tak to nechci. Jenže on je to energy drink. Letadlo. Já si věřím, když mám brokovku. Dobra, odkač.
I na hráče jsem úplně dobrý, jo. Když se chci najít. Ale na letadlo. Kámo, můžeš to mi někdo říct, kde je? Kde je to letadlo? Tamhle! Airdrop. Chci, teďka no scope, jo? Já kdybych ho trefil, tak bych byl asi nejlepší hráč na světě. Uvěl 8 kilo. Co tam svítí? Asi... O ne. Jak to dělalo ještě ten zvuk? Jako to mi to říkalo, jaký jsem... Si děláš srandu, že oni celou dobu nezabili, jo. Oh, wow. Zase něco do sniper. Taky. Oh. Kámo, on mě fakt sledoval takovou dobu, ne? Tyhle hráči jsou nemusí. Hej, víte co? Taktika číslo 1. OK, tak to asi ne. Jsi mi tak trochu blíž. Ale jak tam airdrop, už na to mě nechci. Kámo. Čemu si nechápal, že chci mít plný hápka? Energy drinku jeden. Myslím, co malá mapa, no. Teda zóna. Kanon skoupele. Teda skoupele. Jebole. Já mám pocit, že mě zase někdo stalkuje. Mám pocit, že mě někdo sleduje a nestřílí po mně. Já chci přelákat nějaký lidi. No tak, lidi, pojďte sem. Slyšíte mě, kurňa? No se tady nikdo teďka není, ne? Tak já jdu asi do zóny, když už o tom tak mluvím. Kámo, proč je ta červená zóna tady? Ne. Proč je ta červená zóna tady doprčit? Play zóna, tak já jdu přesně takhle. Play zónu. Ale zase nějaký letadlo tam je, že by další airdrop, jdeme tady, prosím. Tam doběhnu jako pán. Hej, tak tam doběhnu jako pán. Ale já bych tam pak nemocel, musím trošku přemýšlet. Co kdyby byl u toho airdropu schovaný v nějakým baráčku a tam bych snipil. Já to pošlu. Hlídne to na lidi. Moc ne, no. Musím mít aspoň něco blíž. Jenom mě nestolkuje zatím. Tak první oběť.
koukej, kámo, ty jdeš k airdropu a já jdu pryč od airdropu. Ne, on je to za kopečkem, ten airdrop, do prčic. Kurňa. Ježíše, já vlastně natáčím, já musím mluvit. Já jsem tak dlouho nemluvil, what? Ale kam zmysl ten týpek? Tamhle. Jo, já jsem nějaký dobrý. Nechci, no. Za chvíli skončí, kolik nás je 21. A já ještě žiju. Hej. Kamu energy drink všechno spraví. Když vím, že mám ty pilulky. Mě zdraví je rychleji, co mnohem víc. Brzy se nejedu tolik letadel. To prdele, ne! Co to prdele? Wow, Hunter, Headhunter, Airseeker. Já jsem umřel, ne, doprčit. Ne, sakra. No, tak nevadí, no, tak pro tohleto video to bude už asi všechno. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.